Jak sami vidíte, vybavování bytu se neustále posouvá. K sobě do pokoje jsem přidal nějaký doplňky, jako obrazy nebo boje ultra super hodiny. No a nebo taky třeba tahleta obrovská skříň, která právě teďkon stojí tady za mnou. Nicméně tohleto téma stěhování se, zařizování bytu vás překvapivě docela zajímá. No a tak jsem se rozhodl udělat nějaký Q&A video, kde právě odpovím na nějaký otázky, který se teda mimochodem strašně hromadějí, co se tohleto zařizování bytu týče. No a tak proto dnešní video bude Ask a ty na téma bydlení, stěhování se a podobný tyhle ty kravinky. Včera jsem na svoji facebookovou stránku hodil status, pod který jste se mě mohli ptát na nejrůznější otázky, co se právě tohleto tématu týče. Jsem celkem zvědavý, co všechno vás zajímá. Asi úplně nejčastější otázka, na kterou se mě ptáte, co tě vedlo ke stěhování? No, já osobně jsem to nechtěl asi úplně vytahovat, ale no určitě znáte Vadima a taky asi znáte i jeho mafiánskou rodinu. No a jelikož si s Vadima dost často ve svých videích střílím a rozhodně nechci, aby jeho rodina si střílela do mě, tak jsem se potřeboval přestěhovat hodně rychle na novou adresu. Jo, přesně takhle to bylo. No a nebo možná mi skončila nájemní smlouva. Plánuješ nějakého pejska? Ne, a to hnedka ze tří důvodů. Za prvý, asi bych nebyl úplně schopný se o to postarat, protože se sotva dokážu postarat o sebe. Za druhý, nevyplatilo by se mi to především po finanční stránce. No a za třetí, dost často mám hlad a bojím se, že bych ho snědl. Takže asi úplně ne. Plánuješ si najít do nového bytu přítelkyni? No nevím, jestli tyhle ty věci jdou úplně plánovat, jako že bych si řekl, hele, tak teďkon zhruba tak do týdne, maximálně 14 dnů si najdu nějakou babu. Ne, takhle to prostě nefunguje. Nebo aspoň minimálně ne u mě. Ale když nad tím přemýšlím, tak asi, jako jo, hodil by se mi někdo, kdo by mi vařil, prál, uklízel. Ale tohle jsem spíš asi neměl říkat moc nahlas. Co kdyby jsi našel holku, která by se k tobě chtěla nastěhovat, ale nelíbilo by se jí, jak je ten byt zařízený? Jak moc velké změny bys byl ochoten udělat? Velký změny. Fakt velký změny. Dokonce tak velký změny, že bych asi dokonce možná zase byl single. Je těžké se stěhovat? Nemyslím to fyzicky, ale psychicky. Pro někoho to možná je trošičku psychicky náročnější se přestěhovat. Nicméně já už jsem takový člověk, který je naučený životem, že zkrátka občas dojde k nějaký razantní změně a člověk se s tím musí nějakým způsobem vyrovnávat. Jo, škola života. Plánuješ zůstat na pořád, anebo se budeš zase někdy stěhovat? Třeba už bez spolubydlícího, popřípadě s ním. Tak jelikož tenhle ten byt reálně není můj a žiju tady jenom v podnájmu, tak je hodně velká pravděpodobnost, že za pár let tomhletom bytečku prostě půjdu muset říct pápa. Nicméně pokud to bude za 2 roky, tak to už mi bude táhnout na 26, což znamená, že už bych možná mohl reálně přemýšlet o tom, že bych si pořídil něco vlastního. Nicméně hádám, že to budu muset asi celkem dost šetřit. Jako první věc, co udělám, je to, že si pořídím na to pokladničku. Jak dlouho bydlíš spolu se svým spolubydlícím? A vyhovuje vám to? Nepřekážíte si občas? Já se svým spolubydlícím se znám hromady let, žijeme spolu rok a něco a upřímně nepřekážíme si. Máme krásně zavedený systém toho, že když nechceme být rušený, tak si pověsíme kravatu na kliku. Ale problém je ten, že můj spolubydlící nemá kravatu. No, na druhou stranu, on ji vlastně ani nepotřebuje. Kde nakupuješ doplňky do bytu? Tak v podstatě různě. Tak občas zajdu do IKEA, jsem tam do Skonta, občas navštívím večerku, co máme tady za rohem, no a občas něco ukradnu z náměstí. No já tohle to nějak jako konkrétně neřeším. To, co se mi líbí, to si zkrátka pořídím. Problém je v tom, že já jsem trošičku vybíravej a líbí se mi málo co. Budeš si k bytu kupovat i auto? Ne, ale vážně, máš k dispozici garáž? Jasně, OK, možná vás to šokuje, ale ano, opravdu mám k dispozici garáž. No a proto taky začínám už reálně přemýšlet o tom, že bych si možná nějaký to auto pořídil. Všem z toho principu, abych nasral ty lidi, co se mě na to neustále ptají. Bylo pro tebe stěhování deprimující? Jako ano, docela bylo, ale ne z toho důvodu, že bych brečel nad tím, že musím opouštět nějaký místo a přestěhovat se na nový místo, ale deprimující to bylo pro mě především z důvodu, protože jsem si říkal, hele Marťas, za 3 týdny se stěhuješ a do prdele nevíš kam! Já jsem totiž strašně dlouho nemohl sehnat žádný byt. Pak ovšem přišel jeden moment, bum, a já jsem věděl, že se budu stěhovat na tohleto místo.
kde konečně můžu nějakým způsobem bydlet. Kolik do nového bytu tak investuješ? Tak především do toho investuju spoustu času a energie, ale mám pocit, že na tohle to se asi úplně neptáš. Co se týká finanční stránky, tak musím říct, že celkem dost. Zkrátka vždycky, když přijde období stěhování, tak vždycky moje peněženka, potažmo bankovní účet, neskutečně brečí. Protože když jsem se stěhoval před rokem, tak jsem během prvního měsíce, dvou měsíců utratil takových třeba 50-60 tisíc. Spousta z těch věcí samozřejmě mi zůstalo, takže jsem si je přestěhoval do nového bytu a do tohoto nového bytu jsem potřeboval opět zase dokoupit pár nových věcí, takže co se týče tohoto stěhování letošního, tak jsem do toho mohl vrazit už tak 20, možná 30 tisíc dalších. Nevím, jaké jsi zažíval pocity, když ses poprvé odstěhoval od rodičů? Popravdě řečeno, mě to ani nějak moc extra nevzalo. Protože já jsem plánoval to, že se budu stěhovat už třeba od roku 2014, ale pak přišly určitý komplikace, můj život se trošičku změnil, takže jsem to potřeboval trošičku odložit. Na polovinu roku 2015. No a jaký to potom bylo následně? Já osobně si myslím, že člověk, který se osamostatní a začne bydlet opravdu sám na vlastní pěst, bez jakýchkoliv dotací od rodičů, od známých a opravdu, že jenom z toho, co sám vydělá, tak si myslím, že ho to strašně posune a to je jedině dobře. Tak co tady máme dál? Vejde se ti tam auto? OK. Myslím si, že dnešní Askaty můžeme ukončit. Já vám děkuju, že jste ho sledovali, doufám, že se vám tohleto video nějakým způsobem líbilo, protože je zase takový trošičku osobnější a osobně mám pocit, že vy ty osobnější videa máte osobně radši. A teď osobně mám pocit, že moc říkám slovo osobně. Mějte se a čau. Falling and I'm a whip, yeah. Out in Fairfax, going hard in the pit, yeah. I still ball on the pitch, yeah. Something wrong with the picture.